Dobrý den, jsem Božena Ptáčková, jsem členka Maltézské pomoci a docházím sem do domova seniorů ke dvěma paním. Jedna paní je ležící a jedna paní je těžký Alzheimer. Ten mozek vlastně je zasažený u paní, takže něco paní ví, něco paní třeba neví, ale povídáme si o všem. Pečeme třeba, nebo pleteme, jezdíme spolu na vycházky. Myslím si, že když teď vlastně už děti odešly z domu a já jsem sama, takže ráda mezi tyto lidi chodím. A možná jsem byla i z domu na to nějak připravená, že jsem se starala o své rodiče, i o prarodiče jsme se starali. Takže mi to nepřipadá nic takového zvláštního.